Na dráze 4 sledujeme favorita této rozplavby Honzu Micku z USK Praha, který už si naplaval svůj náskok. Po plavání této rozplavby provedeme vyhlášení výsledků. 1500 metrů volný způsob ženy ve všech třech kategoriích, takže poprosím tyto závodnice, aby se pomalu připravily na vyhlášení. Martina Elhenická, Barbora Picková, Tereza Závadová, Alena Benešová, Anna Marie Benešová, Kateřina Holubová, Michaela Ulipová a Markéta Wolfová.
jak už bylo řečeno, po doplavání této disciplíny, respektive rozplavby jedné, budeme pokračovat vyhlášením výsledků na 1500 metrů volný způsob žen a poté bude následovat finále 100 metrů polohový závod žen, takže poprosím dívky, aby se připravovali na 100 metrů polohový závod a pak bude následovat 100 metrů polohový závod mužů. A Jan Vicka už je skoro ve finále, zbývá posledních pár stovek, desítek metrů. Momentálně posledních 200 metrů pro Jana Vicku z USK Praha. Sledujeme její na dráze číslo 4. Honzou Mickou posledních 100 metrů do cíle. Vítězem v finále 1500 metrů volný způsob zvítězil na dráze 4 Jan Vicka z USK Praha. Jeho vítězný čas je 14:41,36. Doplaval Tomáš Nouveský na dráze 3 z Uhynoru České Budějovice.
Vyhlásíme si výsledky. 1500 metrů volný způsob ženy. Nejprve v kategorii mladšího dorostu. Na třetím místě doplavala závodnice Lokomotivy Trutnov v čase 17:25,94 Kateřina Holubová. Jako druhá závodnice USK Praha v čase 17:25,43 Anna Marie Benešová.